Takže čau ty lidi, jmenuji se Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget a zase jak vidíte jsme na EU 8, kde se podíváme na 14 denní zase statistiky. Myslím, že jsou 14 denní, anebo jsou týdenní teď. Jo, budou týdenní, takže, ale je to hlavně kvůli tomu, že přišel Hlevator, ty píčo, zase melu hovna. Když ti to ale trvalo, jak pá bez sraní, tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Tak znovu alepe, čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget, jsme na EU 8, po týdnu se zase podíváme na statistiky, protože se nám tady zase trošku něco změnilo, a to konkrétně, že přišel velký update, což jste mohli vidět na mém předchozím videu, s tím, že ten update je úplně všude na každém serveru a já mám nový poznatky k tomu updateu, protože ne všechno jsem vám řekl v tom videu, dalo se to zjistit bohužel až v průběhu toho, co jsem si to tady zkoušel. Tady na tomhle serveru jsem ještě ani jednou ten update nedělal, nebo jsem jakoby nejel ještě tu expedici jsem ještě ani jednou nejel, s tím, že si tady teď rovnou vyzkouším a já vám řeknu, co jsem tam zjistil, co tam je. Nejdřív se ještě teda podíváme, nebo porovnáme všechny ty hráče, který tady jsou noví, jak se to tady pohnulo, co se všechno změnilo, takže se rovnou na to podíváme, nebudu to zdržovat a začneme od koho jiného než od našeho velkého bose Knighta, který má 371 level, bude to v rychlosti, nebudu tady říkat už rytíře, že těch rytířů máme zase o nějakých 10 víc, takže lidi se vylepšili. Každopádně Knight o 2 levely nahoru, Morou máme taky 2 levely nahoru, Michal máme taky 2 levely nahoru, většina lidí tady bude mít 2-3 levely, víc asi ne. Kugi 3 levely, krásnou očko tady má 1 level, Gumagot má 376, měl 374, takže taky 2 levely nahoru, Morox 43, 3 levely nahoru dokonce, George, ten se posunul o 3 levely, Quinn, Quinn šel docela nahoru si myslím, jo 2 levely, ne, tak já se vždycky pletu s Quillifem, Carlos 373, tak už má, tak měl 371, takže 2 levely, Bolíček, máme tady level navíc, přesto mu to stačí, aby byl takhle vysoko. Já jsem úplně najednou přeskočil 3 lidi, úplně dement, prostě Smeky, omlouvám se. Smeky 2 levely nahoru, myslím, že ten nemá ještě na Dunstop. Lord Sheepy má 2 levely nahoru, ten se hodně posunul v minulém týdnu nebo před minulým týdnu. Jakaze 371, předtím měl 369, takže 2 levely. Julif 2 levely nahoru, Sobol mě konečně předehnal, takže zdravím tě. Hrajeme spolu na EU10, 3 levely nahoru. Pak tady máme Bandita, ten se posunul o 2 levely, Combine. Nezapomeň na to, jak Combine nechtěl jít k nám, že by nestíhal. 2 levely nahoru, Taylax měl předtím 365, takže 3 levely. Gorísek, já doufám, že se tady nikdo nezměnil, ale to zjistíme, 3 levely nahoru, Beast Mode 366, předtím 363, takže další 3 levely nahoru. Subin Galvis, ten se posunul o 3 levely. Caspi, to mi říká už z minula něco, 3 levely nahoru. Pablo Escobar, taky 3 levely nahoru. Brumla, ten se posunul taky o 3 levely nahoru taky možná, tam má 3 levely nahoru každopádně. Toruk se nám posunul o 3 levely taktéž. Normální kluk, ten už byl i minule 359, teď má o 4 levely navíc. Tadeáš, čili Tadedav, ten se nám posunul o 3 levely. A koho tam máme? Mlčenlivý Bob, toho se minule zdravil, že je novej, teď mě zdravil potom na videa na YouTube, takže taky tě zdravím. 3 levely nahoru. Pak tady máme Banana Duck měl 358, takže teď má 361, Fantas měl 359, teď má 360, takže se posunul o nějaký jeden level nahoru, jestli umím dobře počítat, tak je to tak. Tak a už tady přecházíme do té druhé půlky toho cechu, Mr. Green, ten měl předtím, pokud se nepletu, to si pamatuju, i 358, myslím, že měl, jo, má 300, měl 358, má 360, Duck Blade 358, taky 2 levely nahoru, Garetus, ten se posunul o 2 levely, jako s tím MPDem, který má, tak se dobře drží, Rolex Lakatoš 2 levely nahoru, Boosted měl 300, má 359 a Boosted měl 355, takže největší upgrade, boosted zatím o 4 levely, Vrsnuk, 2 levely nahoru, Geraltík, ten se nám posunul o 2 levely nahoru, Radmík, ten předtím měl 356, takže level nahoru, Dovahkin, šílený nejti řeknu, vždycky se na něm prostě zaseknu, takže super, 2 levely nahoru, Pusinka, level nahoru,
Máme tady Jakubka, ten už byl i minule, pokud se nepletu. Byl nebo nebyl? Tak byl nebo nebyl? Jakubko, byl jsi tady minule? Co? Přiznáš se nebo nepřiznáš? Byl tady minule, má aktuálně o 3 levely nahoru, Dex Beast. Teď nevím, jestli se s někým nepletu, ale ptal se na něco teď na Discordu, takže 3 levely nahoru. Vujido 354, předtím měl 351, takže 3 levely nahoru. Nechci přeskočit Boomu, ten se nám posunul o 4 levely, takže společně s boosterem zatím největší. Levelově expovi asi ne, ale levelově největší upgrade. Pak tady máme Vouluse. Voulus už je u nás strašně dlouho a ten měl předtím 353, teď má 355, takže 2 levely nahoru. Ventil, ten měl 351, teď má o 2 levely vlíc. Vlíc, ty vole, hej, Vláďo, jenom abyste to věděli, jo. Před 20 asi minutama jsem se probudil a jsou 4 hodiny. Jenom abyste to věděli. Tak proto mi to nemluví a hnedka po ránu mi to nikdy nemluví, takže se omlouvám, že tady ty přeřeky jsou. Udenda 350, tak má 352 a Michalos 351. Nikoho jsem nepřeskočil, nikdo novej tady není, takže za tenhle týden se toho úplně moc nezměnilo. 10 rytířů nahoru, ale co se změnilo, tak to vám ukážu. Koukejte na to! Dostali nádržku Němci. Je to takhle. Vyhráli jsme, když útočí oni na nás, protože když se u nás nikdo nepřihlásí, tak má aspoň těch 50% HP. Takže sami vidíte, že třeba 2-3 lidi. Zatím teda jednoho jsem viděl zatím. Zatím furt jenom jeden, tak dobrý, jako aktivita dobrá. A bylo nás jenom 49 navíc, takže teď nevím, jestli se nedostal už poslední na řadu. A nebo jestli nás tu danou chvíli bylo 49. Ale prostě už asi nebudete, jo, a ještě najít jako na sobě měl XPC itemy a byl bez zbraně, takže velká pomoc našeho bose. Každopádně Kuky to tady vymlátil dost dobře, vymlátil jich hodně, já jsem tady dal jednoho sotva, protože Vár na začátku bylo, vem si Vára, je dobrý v Arence, vem si Vára, je dobrý prostě, a já vole v Arence nic nedělám. Dobře, já vím, že to je třeba po 5 s tým levelu, ale do té doby vole mi tady mrdne. No, každopádně, všichni se dostali teda, vidím. No, a Sora dostala od Moroxe. Jo, hrdina bitvy byl Quinn, ale jednou jsme porazili, myslím i, jsme ještě jednou porazili a pak byl hrdina bitvy, myslím byl Kugi. Já to možná to mám uložený, nebo to spíš nemám uložený. Každopádně poslední souboj jsem zatím nekoukal, podíváme se. Nás bylo celých 50, tak se podíváme, jak to dopadlo. Ale už, jak jsem říkal, že jsme na ně měli třeba 1% šanci, tak se sami podívejte, že když oni na nás zautočí a nepřihlásí se všichni, kdyby se přihlásili, všichni nemáme šanci, ale kdyby jsme ještě zautočili i my na ně, tak oni vlastně budou přihlášený, že jo. Tady si myslím, že jsme dostali přes... Tu, víte přes co. Každopádně Morox nebyl přihlášený, takže pozor na to. A ještě se podíváme tady. Tady jsme všichni, oni jich je 47. Já jsem za půlku HP prostě, to je výsměch, ty vole. Ale jen tak. O 2 levely, bůh ví, jestli tam ještě nebylo něco. No každopádně už jsme porazili Freedom, trošku teda sice furt jako ztrácíme celý ten liter, to znamená, že když oni na nás budou točit, budou dostávat 20. Ale už jsme aspoň jednou porazili, takže možná ten Dungeon Stop to trošku srovná. No každopádně to bylo teda ke statistikám za tenhle měsíc, teda týden do piči. Za tenhle týden a já tady, co jsem tady udělal, takže jdu na drahokam 20, nevím, jestli jsem ho měl předtím i, ale už ho mám delší dobu. Máme tady pokladnici, teď jdu na 18 a víc jsem zatím nestačil upgradeovat za ten týden. Každopádně vlastně v arence, ve správci arény, tak už mám Trigintiliony, neumím to ani pojmenovat, každopádně stačí to na to, abyste měli 60% runu na zbrani, to znamená, že já teď v legendárním dungeonu si najdu nějakou zbraň, která bude mít 60% a než půjdu dál, tak zdolám stínýho Honzu, kladiváře, protože ho potřebuji, já tady mám vše furt motu s obuškem, ale potřebuji ho sundat, abych si našel tohle, protože teď běží tohle.
A to nechci vybírat, protože tady mám jedno a tady na konci budu mít druhý. A chci vlastně jakoby, ideálně by bylo, kdybych sundal i to, že jo, i kdybych sundal i, jak se to jmenuje, tady. No město Intrik, tady. Kdybych to sundal, ale já nevím, jak bude vypadat ten ochránce s tou mojí 60% zbraní, plus to hodím ještě na pomocníky, že jo. Aspoň teda kvůli tomu stínnému kladiváři, tak to hodím i na pomocníky. Město Intrik, tam se musím spolíhat sám na sebe a to je nejhorší, takže... Ne, tak je to tak. Je to tak, takže doufám, že to tam dám. Každopádně, teď se podíváme na tu expedici, co jsem zjistil ještě oproti minulému videu. Tak vlastně vy s tou expedicí, dřív se to dalo udělat tak, že když jste nechtěli tady ty dva questy, které vám tady vyskočily, tak stačilo vzít nějaký normální quest a já vám to i ukážu rovnou, stačilo vzít nějaký normální quest a změnilo se vám to, předtím se vám to změnilo. Teď bohužel se stává to, že se to nemění, takže tady to upravili a zůstávají tam ty questy, které tam jsou a jenom se s ním snižuje ta touha, kterou potřebuju spotřebovat. Takže bohužel je to úplně na hovno a každopádně ještě si teď ukážem jednu věc. A chci vám ukázat, protože se mě i lidi hodně ptali. Tak, tady to je vlastně týr, který ty expedice byste měli zdolávat, kde je vlastně největší šance to k tomu jako sundat. Eskový vlastně, tak tam je tady ten, kterýho si skládáte vlastně, tam nejdřív se válí noha, pak ruka, pak tam je tělo a pak teprve máte toho bose. Tady to je vlastně ten, jak to říct, ten pohár, ten jakoby vítězný pohár, kde vlastně vy máte nejdřív nějakou, já nevím, jestli to je ohrada nebo co to je, pak tam máte další, který vám bere minus 2 a pak teprve máte tohle 100. Ačkový vlastně týr, tak já bych to tady trošku upravil podle toho, co tady je. A tady máte vlastně jednorožce, ten se taky skládá ze 4 věcí, pak tady máte hajzel papír a pak tady máte dráčka. Dráček se skládá z toho, že tam stojí vlastně ten král přivázaný a potom je tam hnedka vlastně ten dráček a dostanete za to 10 bodů. A Bčko vlastně je tady to prasátko, který vlastně sbíráte čistě ty prasata, to vám dává 5 vlastně těch bodů a na konci vám to dá 3 body za každý sebraný prase. Pak tady je oheň, ten jsem si zkoušel teď párkrát a nebyl úplně špatný, protože ten oheň trošku změnili, že vy vlastně nazbíráte vlastně 3 ohně, který vám dávají plus a pak už sbíráte jenom ty ohýnky, který vám na konci dávají za každý sebraný ohýnek, vám dávají 4 body, což je super. Tady to vlastně ten pár, tak ten taky se skládáváte vlastně podle věcí. Tady to mi přijde takový divný. Takový jako hodně divný mi to přijde. A tady ty dvě bych vůbec nebral, nikdy. Tady to je ta žába skurvená a tady ten meč je taky úplně na piču. A já bych udělal to, že bych prohodil hajzl papír, bych prohodil s tím prasátkem, že to prasátko mi přijde, že je fakt jako super. Že ta šance tam mi přijde jako jedna z největších. Ale bohužel se tady teda mění to, že... Já to tady vrátím do hry. A bohužel se tady mění ta věc, že prostě vždycky na začátku máte tady ten hajzl papír. Sere mě to, vždycky ho máte na začátku. Myslím si, že tam je všude. Já jsem teda ještě tady bohužel najel touhu, takže vám to musím tady ukázat znova. A počkejte, tak já se rovnou podívám. Já se nepodívám, já nemám hospodu nikde a nechci rušit to. Teď nevím, jestli tam je hnedka na začátku ten hajzl papír vždycky, první den. To si sami zjistíte, nebo si to spíš ověříte. Jestli milu hovna nebo ne. Každopádně nemůžete změnit ten quest, což je podle mýho docela jako podpásovka. A je to škoda. Ale tenhle první quest jako splníte vždycky. Nechci tohle. Já to nechci, ale dobře, no, díky. Jste hodný. Už jdi do prdele, fakt už jdi do prdele, ty vole. Jo, už tě nechci vidět. Vem si tohle. Já, to je úplně jedno, co mám, tam je stejně tohle a než tohle, že jo. Vždycky ten první quest tak je. Každopádně, ta expedice, já jsem si to počítal na velký postavě, kde jsem bral
kde mi je úplně jedno, kolik vemu těch hvězdíček, protože se tím se zvedá jenom XP, nezvedají se tím goldy. Takže mi úplně uprdalo, kolik vemu těch hvězdíček. A zkoušel jsem si to vlastně na postavice na tady, na tý, tady. A vlastně normálně, když jsem měl normální touhu, tak jenom z té touhy jsem sebral nějakých 1,1 miliardy goldů. Plus ještě dostávám vlastně jakoby tady, že jo, odsud 300 mega a tady a pak vlastně další věci ještě jako doktor Abovu. Takže jsem dokázal sebrat něco okolo 1,5 miliardy za ten den, že jo, goldů jsem dokázal sebrat, když jsem měl trošku štěstí. No a teď je to vlastně tak, že já dokážu sebrat nějakých 2,1 miliardy, to znamená nějakých 600 milionů navíc. Což je fakt velký rozdíl, jako obrovský rozdíl to je. Bohužel to je až u těch postav, kde už jedete čistě jenom na goldy, to znamená po dungeon stopu a velký levely. Jo, na začátku asi to, ty goldy se vám úplně nevyplatějí. A každopádně ta expedice mi furt přijde, že je lepší z tohohle pohledu, protože... Ty vole, hajdil papír. Protože vlastně dostáváte i ty odměny, ale hodně se uvidí, jak to bude vypadat při eventech. Goldový event bude důležitý dušový event, protože předtím, co já si pamatuju, tak na té EU 9, když byl dušový event, tak třeba duše dávali za 2,5 minuty questu, nebo za quest prostě dávali 400 tisíc a mě tady dali za celý ten quest třeba 120 tisíc, mě to dalo jako odměnu, což bylo strašný, bohužel, ale bylo to tak. A takže se uvidí teď, až bude, teď zrovna to vychází na ten event, tak uvidíme, jak se nám to podaří a jak to bude vypadat ten dušový event. Já ani nevím, co tady potřebuju. No já teď budu rozebírat hodně ty, že jo, tak já vemu tohle. 700 tisíc jak hovnu. Dobrý. Chceme to splnit, chlapče. To snad, když tam nebude, že tam nebude minusovka, dobré. A ty itemy dávají strašný goldy. Já jsem si všiml, že ty goldy na té fúzi tak mi padají itemy buď jenom 5 milionový nebo 10 milionový prodej. Takže ty itemy jsou z toho fakt dost lepší. Myslím si, že goldově z toho vyjdete fakt hodně a ty XP mi přijdou, že jsou hodně podobný. Když splníte na 3 hvězdy, máte stejný XP jako z hospody, možná o něco lepší, ještě třeba o 200, o 300 tisíc. Jak říkám, ta hospoda se vám vyrovná jenom v případě, že vám padne červený quest, který bude výhodný na ty XP. Jo, jinak mi to přijde, že se vám to nevyplatí. A Playa trošku si tady tím hodila klacek pod nohy, si myslím. Protože vydělají, si myslím, trošku méně peněz. Protože přesýpací hodiny, mě to stojí 15 přesýpacích hodin, celá ta touha. Takhle mě to stalo třeba 50, když jsem klikal touhu, tak mě to stalo třeba 50 přesýpacích hodin. Takže si docela hážou jakoby klacky pod nohy tím, že lidi prostě předpokládám, že kupovali ty přesýpačky. A nebo to udělali tím, že prostě ty lidi nekupovali ty přesýpačky a díky tomu prostě si řekli, že to nemá smysl. Takže tak, no. To jsou ty novinky, které jako jsem vám chtěl sdělit a je to škoda, že to už nemění ten quest. Je to škoda, vždycky jsem to zkusil použít. Protože když mi tam přišel prostě, když by mi teď přišel ta skurvená žába a nebo ten, co to je teď je tohle, já nevím, lektvar, nebo jak to vypadá, to je jak nějaký kotlík, kde se vaří lektvary a k tomu vám přijde prostě meč, to jste piči prostě, tak jste úplně v prdeli. Je to bejk hovnu, že jo, potom. Prase se hodí, no. Ale oheň, jo. Tak to se mi úplně nehodí, oheň. Tak a tohle mě teď sere, ale já budu brát tohle, protože budu potřebovat postupem času všechno. Tak ještě jeden bod potřebujeme. Tak dobré, splněno. Jinak na těch velkých levelech, kde už jedete čistě na goldy, tak jsem bral i normálně dvakrát klíč a dvakrát jsem bral tu skřínku, nebo tu, já nevím, jak se tomu říká. Bednu. Tak. Takže tak, no, tohle bych asi doporučil. A v popisku vlastně u minulého videa, kde jsem to popisoval důkladněji, tak vlastně máte i odkaz, kde jsem jakoby našel všechny ty informace k tomu. Takže ho používejte. Než se to naučíte, já už to pamatuju, co k tomu je potřeba pozbírat, takže nějak to nepotřebuju, pamatuju si, co je S-tier a takovýhle, co je B-čkový tier, tady to je B-čkový, tohle C-čkový třeba zrovna. Takže už jako já už to pamatuju z těch expedic, viděl jsem obě dvě expedice, takže nějakým způsobem nemám problém, tady je ten král přivázaný, hnedka potom máte dráčka. A rozhodně doporučuji, když prostě potkáte cestou ty nástěnky, tak ty určitě brát, protože ty vám prostě brutálně zvedají tu odměnu těch bodů a jako je to fakt hodně znát potom ty body. Na konci, když potřebujete splnit ty tři hvězdy.
tady to bude problém, to se sbírat. No, i když tady mám ještě 10 bodů za tohle, takže potřebuju pozbírat, ale mám to. Dobré, tady mám ještě 10 bodů, protože znám tu odměnu, takže vím, že tam je za každý sebrání 5, můžete to opakovat dvakrát. Tak jo, moc děkuju, že jste došli až sem, já doufám, že se vám videa líbí, dejte like, pokud ano, dejte odběr, pokud ho nemáte. Můžete dát i placený členství, budu za to rád, je to 59 korun a vidíte videjka o dost dřív a ještě na konci března teď, což přijde, budete mít možnost soutěžit o merch Shakes and Fidget, který není dostupný, takže díky moc, mějte se krásně a čau!